baví to u dalšího videa a dneska to bude z Frantek. Budeme mít každá mimochem tady Bára. A budeme mít každá 5 otázek. Nebude to takový, jak se pak ještě na konci dělá různý ten úkol, protože jakože nevíme, že prostě asi tak obě jako všechny ty otázky budeme vědět. Takže to bude prostě jenom těch 5 otázek a můžeme jít na to. Takže začnu já. Jakou mám oblíbenou barvu? Zelenou a fialovou. Mm-hmm. Jaká má tvoje BFF oblíbené jídlo? Kuřecí maso. Jo. Mé oblíbené jídlo. Kuře. Jakou mám oblíbenou barvu? Ty, fialovou. Jo. Na co hraju? Na jaký hudební nástroj? Na piano. Mm-hmm. Jakou mám barvu očí? Ano, pleče, co? Hnědou. Jo. Kdy chodím do hudebky? Nebo do lidušky? Dneska, v pátek a v pondělí. Jo. Jo. Jakou barvu pokoje mám? Já. Počkej, ty jsi teď malovala, že jo? Mm-hmm. Ale v obýváku. Jo. Aha. Jo, žlutou. Ty vody. Jaký je můj oblíbený předmět ve škole? Matika. No jasně. Hudebka. Jo, taky. A ty? Na co hraju? Na housle. Jo. Tak zde. Takže tohle bylo jenom z videa všechno. Já jsem říkala, že obě asi budeme jako už jenom vědět. Protože to bylo fakticky jen 5 lehkých otázek a ještě s ní natočím 7 sekund challenge, takže doufám, že se vám video líbilo a ahoj. Ahoj. Dejte like a odběr. I'm gonna start the day, I'm checking on my friends.